Ne bu?
Bečko. To už je ne. Ačko nebo Bčko? Bčko. Včera bylo, ne? Ale Šnova. Tam si vás dělá bagát.
To snad nekupujete v Žimpecku. Je vidět, že jste spolu hráli. Láďa! Vinde, vinde! Je hajzl!
nemá zatím. Nechalo má. Tady píská. Paskulu, jo? Z rodu samotného. Že tak něco pískneš. Peníze. Ne, rozdíl. Tak o poločase, jo? Jo. Co budete dělat? Pojďte se koukat sem, jo? Thank you.